Ahoj, v dnešním videu se podíváme na novinky mezi Bluetooth reproduktory značky Sony, a to konkrétně na model XB23 a 33. Tak jo, jdeme na věc. V jednom z předchozích videí jsem se věnoval srovnávání Bluetooth reproduktorů značky Lamax a JBL. Byla tam široká paleta těchto reproduktorů a dneska se chci právě věnovat nástupcům předchozích generací Bluetooth reproduktorů značky Sony. Tato řada Sony XB má ještě největšího sourozence, konkrétně model 43, ale ten bohužel Sony nemá aktuálně k dispozici pro testování, takže v dnešním videu nebude. Každopádně i tak moc krát děkuju za zapůjčení těchto dvou produktů k recenzi. Nejmenším reproduktorem z této celé řady je víceméně právě tato XB23, která míří na nějaké to skromnější nebo komornější poslouchání hudby, jako nějaká kancelář, vyzít si to třeba například na terasu nebo něco takového. Pokud očekáváte spíš už více party, tak rozhodně to už spíš míří XB33, která kromě samozřejmě vyšší hlasitosti obecně vyšším reproduktorům nebo větším reproduktorům nabízí zároveň i navíc světelné efekty na svých měničích a na světlovodičích kolem vlastně těla samotného reproduktoru. V samotném balení obou těchto reproduktorů se potom nachází samozřejmě samotný reproduktor a potom už pouze nabíjecí kabel standardu USB-C a nějaký ten krátký návod. Víc z toho rozhodně v krabici hledat nemusíte, nic jiného tam není. Ohledně rozměru těchto reproduktorů, tak XB23 má šířku 76 mm nebo průměr, protože má kruhový tvar, výšku pak 218 mm a samotná váha tohoto přístroje nějakých 580 gramů, takže nějaký ten půl kila. Je to víceméně fakt takový spíše lehoučký reproduktor, takže ideálně na nějaké to přenášení, klidně i případně na nějaký výlet. Rozměry většího sourozence XB33 jsou potom 250x96x106 mm, při nějaké váze 1,1 kg, tak už to není úplně takový malinký reproduktorek, takže na nějaké to nošení po výletech už to úplně není, nebo klidně si ho vzít můžete, ale rozhodně v tom batohu ho určitě pocítíte. Připojení pomocí mobilních telefonů je pak řešeno technologií Bluetooth 5.0, takže slibuje nějakou větší výdrž na baterii a zároveň vyšší dosah. Ohledně výdrže na baterii, tak menší model XB23 vydrží nějakých 12 hodin přehrávání s funkcí ExtraBox potom nějakých 10 hodin. Ohledně výdrže většího sourozence XB33, tak tam je výdrž nějakých 24 hodin v klasickém modu a se silnějšími basy ExtraBox potom nějakých 14 hodin, takže výdrže jsou naprosto v pohodě, myslím si, že vydrží víc než vlastně i vy poslouchat, případně pařit na nějaké party s tímto reproduktorem. Nabíjení těchto obou dvou reproduktorů je pomocí standardu USB-C, jak jsem zmiňoval, kabel, který se nachází přímo v balení. Větší z modelu XB33 pak ještě můžete využívat jako powerbanku a dobíjet z ní tak potom váš telefon nebo nějaké příslušenství pomocí konektoru USB-A, který se nachází pod krytkou na zadní straně tohoto reproduktoru. Ohledně samotného zpracování, tak oba dva reproduktory jsou samozřejmě plastové, z jejich vnější strany jsou potom opatřeny takovou síťovinou látkovou, kterou mají oba dva tyto reproduktory, ty jsou úplně naprosto v pohodě. Zároveň oba dva reproduktory mají ochranu IP67, což znamená ochranu proti prachu i stříkající vodě, dokonce jsou i brány jako vodotěsné, takže pokud si je vezmete do nějakého prašného prostředí, což může být typicky například třeba pláž na dovolené, takže ani písek jim nevadí, tak potom, pokud se vám podaří je nějakým způsobem znečistit tím pískem, tak jste schopni přímo polít vodou, vyloženě omít a nic se těm reprákům vůbec nestane. Stejně tak jsou odolné vůči slané vodě. Takže ohledně krytí vůči prachu nebo nějaké té vodě má rozhodně oproti konkurenci, které jsem zatím testoval, rozhodně navrch. Zároveň obě tyto novinky mají novou technologii reproduktorů ve přední straně, které nemají klasický kulatý tvar, ale mají takový šišatý, nebo jak to nazvat, oni to nazývají X-Balanced nějaký mod, což znamená, že využívají větší plochu vlastně toho zářiče samotného reproduktoru a tím pádem můžou nabídnout čistší a silnější zvuk do svého okolí.
Další speciální funkcí, kterou tyto oba dva reproduktory a stejně i ta nejvyšší řada XB43 obsahuje, je Party Connect, což znamená, že všechny tyto reproduktory mezi sebou můžete pak připojit. Takže pokud nějaký z vašich kamarádů má XB23, někdo má XB43 a na finál ještě přijde někdo s 33, tak všechny tyto tři reproduktory jste schopni spojit dohromady. Samozřejmostí je potom i propojení jednotlivých reproduktorů mezi sebou, ale to je asi víceméně jasné. Vyšší model XB33 pak navíc ještě obsahuje technologii NFC oproti XB23, tak jste potom schopni pomocí toho NFC čipu ten reproduktor k mobilu připojit vlastně jenom dotykem, že se k němu přiblížíte, on hned nabídne připojení a máte vyřešeno. Samozřejmostí obou těchto reproduktorů je potom využití samostatné aplikace Music Center od Sony, kde můžete ovládat jak samostatně equalizéry obou těchto reproduktorů, tak nějaké ty speciální funkce a v případě XB33 potom ještě existuje jedna speciální aplikace navíc, oni jsou víceméně takový jako ohledně aplikací na to velmi zdatní, takže na všechno, co nabízí tento reproduktor nebo jakékoliv jejich zařízení, tak máte několik aplikací, takže ty repráky nejsou žádná výjimka, takže další aplikace potom nabízí i ovládání právě těch světelných efektů a tak dále. A teď se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu ohledně Bluetooth reproduktoru a to je samozřejmě zvuk. Takže doporučuji nasadit si sluchátka a pustím vám několik krátkých ukázek na jednom a druhém reproduktoru nějaké tří písně, abyste si dokázali představit, jaký je mezi nimi rozdíl a jak hrajou například i v porovnání s konkurencí, jako je Lamax nebo JBL. Jste mohli uslyšet krátké ukázky ohledně toho, jak hraje jeden nebo druhý reproduktor. Samozřejmě bylo očekávané, že XB33 bude hrát lépe, měl by samozřejmě hrát lépe, protože je o nějakou 15 dražší samozřejmě. A jak jsem říkal, XB23 je vlastně konkurentem Flip 5, takže oproti ní samozřejmě z mého pohledu má rozhodně čistší ten zvukový projev ohledně těch výšek a středů, ale ztrácí na těch basech i při té funkci extra bas, která tam primárně běží a i na těch ukázkách zaplábila. Model XB33 je potom přímým konkurentem Charge 4 od JBL a tam rozhodně ohledně té čistoty zvuku není potřeba se ani bavit, protože Charge 4 fakt byla taková hrozně nízko položená, středový reproduktor spíš tak polohučela, než jakoby nějak cinkala a tak dále. Takže když to srovnám s tím Charge 4 modelem, tak Sony ve výškách a středech je naprosto geniální a daleko lepší. Samozřejmě ty basy ještě pořád nejsou tak silné i přes tu funkci extra bass, která tam hrála, byla slyšet, nebo slyšet, nevím jak byla, ale rozhodně zaplá byla. Oproti tě Charge 4 zase to JBL prostě má ty basy asi nejsilnější z těch reproduktorů, které obecně na trhy jsou. Takže pokud vám jde primárně o basy, tak to není úplně na top levelu, ale pokud vám jde o tu čistotu toho zvuku, tak rozhodně Sony za mě, co jsem měl k dispozici testování těch reproduktorů, tak je na velmi vysoké úrovni. Škoda, že nemám tady právě ten model 43 od Sony, který by byl potom vlastně přímým konkurentem JBL Xtreme 2. Co se týče ceny potom těchto reproduktorů, tak XB23 se na netu někde teďka pohybuje kolem 2000 korun a XB33 se pohybuje někde kolem 3500 korun.
Takže když to na závěr zhrnu a hledáte reproduktor bezdrátový na nějaké použití u bazénu nebo u moře, nevadí mu těm reproduktorům písek, žádný prach ani politý vodou, dokonce i nějaké namočení nebo hození do bazénu, zároveň máte rádi čisté výšky a středy, tak rozhodně řada XB pro vás bude jasnou volbou. Ale pokud hledáte reproduktor, který má dynamickou basovou složku, která opravdu je slyšet, tak XB23 v tomhle rozhodně zaostává. XB33 už je na tom podstatně lépe, ale s řadou třeba JBL, které vyloženě tou basovou složkou valcujou trh, se srovnávat ještě úplně na 100% nedají. Tam bych se buď podíval po řadě XB43, takže největším modelu právě této celé řady Sony, anebo právě do konkurence od JBL. To je pro tohle video všechno. Pokud máte nějaké dotazy nebo vlastní zkušenosti s těmito reproduktory, rozhodně napište. Mě by osobně zajímalo, jestli máte zkušenost s tím nejvyšším modelem XB43, jak je na tom ohledně basu, jestli jste to někdy zkoušeli porovnávat s nějakou konkurenční značkou tyto reproduktory. Samozřejmě nezapomeňte stisknout tlačítko odebírat vpravo dole, aby vám následující videa neunikly, protože se v brzké době budeme věnovat i soutěžím o hodnotné ceny. Takže díky moc za dosledování a brzy se mějte. Ahoj! Z levnějších řad, konkrétně od značky stisknout tlačítko odebírat, aby vám následující menší model XB23 vydrží na NABA. Tato řada jsou...